Zdar. Takže práce mě zavedla na západ Čech, Karlovy Vary a podobně. A já mám takovou slabou hodinku a půl na to, abych něco čapnul. Takže jsem se vydal na místní potok, respektive malou říčku, a pokusím se počápnout co nejvíc. Tak co, bude tady něco? Dneska bude. Ale můžete mi věřit, bude jich dost. A vůbec se nebojí prděla. Takovouhle věc se zobnout. A hera. Tohle jsou ty vody, které mě fakt jako baví. Začneme s tmavší barvou. Spousta lidí laboruje nad tím, jaký úzel používat. Ale já jsem si poslední dobou oblíbil úplně ten nejjednodušší klinč. Vemu podle průměru vlasce, tohle mám 14, takže 5x6x obtočím. Vrátím zpátky do smyčky. Stáhnu si to trošičku. Naslíním. Dotáhnu. A ten úzel je prostě kvalitní, drží. Nesmíte to přepálit úplně s těma omotama. Čím tenčí vlasec, bych řekl, blížit se k těm 4 omotům. To mě fungovalo nejvíc. Prostě hlavně ten vlasec nespálit a ten úzel je prostě pevný. Tak. Tady jsou ty moje zbraně. Ale blíž vám to ukážu až později. Tady se dostanu krásně k vodě. A zkusíme je vytrápit. Háček bez protihrotu, tak možná budou padat. Snad. Byl tam. Vlastně jsem měl záběr, ale jsou malinci. No. Netrefil. Tak zkusíme druhýho pána na holení tady. Ty druhý týmce. Je tam. Přesně tohle je ono. Tohle to připájení prostě miluju. Tohle podběrá. Já se nedostanu v hodě. Původní ryba. Žádnej vysazenec, krásný, nádherný. Tak plav si zase, op. Tak co, myslíš, že jich tam bude víc? Je tam.
Otočit si krásně tady završek. Je tam další. A to je jeden z těch větších, anebo blbne v proudu. Spíš to druhá možnost. Vrází. Hele. Dneska největší. Je. A už je pryč. Ani se neukázal. Dnes Dvořák je tam. To je chleba, vole. Někomu uplavala sváča. Jo. Pěknější. Cena je úplně jakože top. Ale jeden z těch hezčích tady na té řece. Krasavec. A zase jsem ho tam měl. Je tam? Tyba, jsem myslel, že váska. Možná se divíte, proč to pořád háže do té trávy, ale to musíte naimitovat, že ten hmyz skáče z té trávy do té vody. Rozumíš? To je high level casting, vole, tohle. Je tam. Hezčí potočák. Ty vole, na tebe si ho možná i podběrák. Nádhera. Hezčí, drží se z proudu a nechce. Nádhera. A tady ten potok úplně úžasný. Tak. Už to vzdal. Ještě ne. Jo, a už je venku. Bez nástrahy. No ale ty seš krasavec. Co říkáte, na takovej potůček to by šlo a už se mu dělá i hák krásný. Tak si plav. Tak jo, tak doufám, že jste si to se mnou užili. Hodinu a půl chytačku a já valím zpátky makat vydělávat peníze. Příště se budu těšit. Čus. Já s písničkou jdu jak ten ptáček.